Lidi, vítám vás na video videa. Dneska jsme tady s mým bratrem Roncem a hrajeme video Showdown a v tomto videu se dáme teda Kolta. A v tomto videu teda je můj bratrec. Čau! Čau! Děkuju. A to je pěkně. Ne! Utíkej! Ne! A, já jsem takový imbecil. Já vám zapnu webku, to je speciální docela. Čau. Hello. Budeš tam? Čau. Já kvůli tobě stávám svým pohárky, chápeš to? Mám plus dva pro pohárky. Minus jedna. Ach jo. Dixit. Pan... To nechci. Tak, jdeme zase? Ne, tak jdeme na to, zkusím to už nepokazit. A jestli teďka nebudeme na prvním místě, tak končí. Já tě budu poslouchat, tak co mám dělat? Hledej bedničky. Ty jsou žádný nejsou, tak jdeme doleva. Vidíš, jo? Jo, vidím. Tady je v kesli. Jdi na něj a jdu tady na ty bedničky, jo? To je Spike, aha, tak ne. Spajku! Spajku! To je zdraj. Už jdu. Tady... Já si ti tam za chvilku spavnu. Jablko? Hej. Já si ti tam za chvilku spavnu. Jo. A ve třeba nechceš vidět, že jo? Jo. Hele, je tu barok, jo, takže to... pojď na něj, ty zprava, já zleva, jo. Pojď. No, tak utíkej. Prost. Kurně. Počkej. Ah. Ah. Super. S ním, to je bude asi hodně ještě. Zase minus jedna. Máš kolik? Má plus dva. Skvělý. Sorry, tak já se učím a to nemůžu. Nepohodě. Lidi, na který mám 5 boxů a asi příští video bude opening a jdeme na to? Znovu teda? Jo. Ne, neho kiknu, jo. Tak. Ne? Jo. Ach. Já už jsem tam. Já taky, vidíš, to máme tam na stejně. No, ty jdi na tu spodní, já jdu sem. Běž. Tady je další. Tak, další. Nič. Halku, nič. Dynamik, pojď na něj. Takhle. Bubble a Dynamik. To je kombo teda. Běž zpátky. Jsme za 1, 2, 3. Mám zdraj. Jo. Nechte mě, to je šíka na tuto. Já za chvilku tebe budu, musím jo. Počkat. Já to nemůžu, ale ještě nejsem tak silnej. Ale už jsem tam. Hele, bábole, jo. Ne. Jdem a utíkej. Ne, tam je ten. Jestli kvůli tobě starčím, jsem tak 10 pohávků. Tak. Minus jeden. Plus dva. A minus jedna mám. A tak to není tak hrozný minus jedna. Lidi, asi tohle prostě nebudeme hrát teďka jenom s Koltem, ale budeme hrát prostě s ním a já se a svému bydy. Že... Tak, bydy svému. To jak já tady mám na těho... Hele, ty máš nitu, máš nitu. Máš... Má novýho. Yes! A to, co, ta, hele, tady že... Hele, a ta střílí taky, ale jenom jeden náboj, jo? A potom její abilitka je, že hodí někam medvěda a ten bude jasný. Tak, tak já si pomůžu, no. Tak, jdem. Můžem. To ještě dopadne. Jdi, jo. Hle, ta, no, zkusí. Tu bednu. Je v pohodě? Hrbal se zjistí v pohodě?
A tuto s tím hodím toho medvěda. Jo. To je ten útok speciál. Wow, Leon! Leon! Hele, půjdeme tady nahoře, jo. Pem! Oh, tak tam nechoď. Ne, to je špatný japat. Hodně. Špatný. Já utíkám na důležitě hodně, jo? Jo. To je Leon, nebo se ten tě zbije hned. Hele, ne! No, určitě, no to nežiješ, ne, to chcípneš. Ty jsi taky chcíp? Mhm. Víš ty, jo. Já se svým bula. Jdu si zjít bula, protože je to fakt... To, nejlepšího se vám, ne? Nejlepšího? Počkej. No jakože na týhletý mapě je docela blbá baby. Hele, nebo se dáme s těma kamínkama, že máme zbíjavat? Tak jo. Tak jo, já jsem na to baby, jo? Hele, já jsem tady chcíp trochu. Máš nula. Tam je gen. No, takže žádný pohár věc jsem nedošel. Jo, hele, a budu zbíjavat já a co, kamínky. A co? Proč ty? A co mám dělat já? Práce? Je zabíjej. Jo, okej. Okay. A co, to dám co? Co? Tady to a tady. Mhm. Počkej. Padá. Aha. Co já to neznám, já to nemůžu. Oh no. Tak dobrý, ale jsme tři. No, všichni jsou tři, víš. Nechoď tím kamínkům, já tam jdu. Už mám dva. Au, mě zabije! Mám 300 životů. Dobrý, Lepka je mrtvá. Ben? Ne, já budu dřet. Ne. Mám medvěda, kámo. To se cíple, víš. Já taky. Mám, ale dal jsem tam medvěda, někde by tady měl být. No, tak už cíplu, víš. Aha. Si. Pum. A já zůstí. Aj, to ještě bude se bude hodně na dlouho. Hej, no to toho nemám, tak čekaj, strepo, blížím. Poko! Jak to, že mají už 7? Ne. Co to je? Pen. Wow. Yes? Ne. Pomoc. Maminko. Mami. Jdu tam na toho poka. Pojď sem, poko. Zbíráš kamínky. Ty vole, tě hlavně musíme zabít, tě ani nezbíraj. To za, jo, 10 kůl chci pravdět. Já, ne, nezabil mě. Pem. Pervej. Dobrý. Jo, jasně, fakt je to v klidu. Jasně. Má prohráda. Já mám 0 kvěch pohárku. A mám 2 minus. Mám 6 beden. Mám 11 pohárků. Wow, já pořád nemůžu kartu bednout. Lidi, počkej, já se letám sem. A já se kouknu do shopu. Tady. Kouknu, že jsem taky. Kája, jo, to se vemu tohle. Jo, počkej, ty se můžeš tunit, že jo? Mhm. Wow. Ká to ním. To nic tady asi nechci. Doufám, že to ten Méďa. Já jsem mu asi tuto... Já jsem medvěd, jo? Jo. Já skoupím tu toho kolta. Za kolik? S kým mám. Nezvím. To je... Aha, ty to ještě nemáš na tu měnu. Utlavku. Já se ho teďka zkouším, jak to hezky vypadá. Počkej. Tak. Jo, ale pěkný. Proč jdu tomu? Krát má dvě... Krát má jiný vlasy. Já fakt už dám si to showdown, ale jakože, pojď. Doufám, že jsme dali to stejné. Jo, dále. No, prosím tě, když já jsem to nastavil, víš. Jeden. Další. Hele, tady je ten Mortis. Mortisy. Pojď na něj, to zabiješ. Nemám ty, mám boj.
se už chovat, jo? Ne. Běsím na něj. Na toho chuligana. Ty vole, to bylo jinak jako. Jo. Ty vole, ne. Ale jednu jsem zabil. Dobrý, já žiju. Jo? Ale nemám dlouho. Tam máš medvěda, už můžeš pošít. Ale teď čuká, ne. A běž s ním. Já s ním taky půjdu. Medvědej, ty. On tě navede k tamtím. Já tam běžím za ním. Zduchlý jakos. Jo, zabil jsem jednoho. Na... Ne. Na stejno. To je blbý. Hle, a já to už skončím, ne? Už máme 11 minut. Ok, takže můžeme se končit. Takže, že se vám tohle video líbilo a jestli byste chtěli nějaký další, tak dejte likes, žádný dislikes, odběr a sdílejte a čau. Čau.